Čau, zítra mu další videa, dneska tady máme video ze hry Star Citizen a vyzkoušíme novou možnost té hře, což je ovládání vlastně obličeje tvý postavy pomocí webkamery. Jmenuje se to, ta technologie se jmenuje FOIP, což je teďkonc nově ve Star Citizenu, je to vlastně na těch test serverech, což je Public Test Universe, myslím se to jmenuje. Pro informaci na začátek, Star Citizen jsem nikdy nehrál, včera jsem si to pořídil, takže tohle video neberte jako nějakou ukázku té hry, protože já té hře absolutně nerozumím, chci se do toho teprve dostat, už jsem na tu hru koukal strašně dlouho, že bych si ji pořídil, teď už jsem se konečně rozhodnul k tomu to udělat, takže jestli jste tady někdo velký fanoušek Star Citizen, tak omluvte to, že absolutně nic o té hře nevím, jo? Vůbec nic. Takže děkuju, to je všechno, dneska se na to podíváme, zkusíme tu technologii, protože mě to hrozně zajímá, chci to vyzkoušet, můžete vidět, že mám za sebou green screen od Elgato, funguje krásně, takže teď jsme v hlavní menu, podíváme se na options a vlezem si do com settings. Tady právě je ta technologie FOIP, kterou mám zaplou a když kliknu na calibrate, tak musím koukat do webky s naturálním obličem v naturálích. Musím koukat prostě normálně do webky s žádným výrazem, prostě takhle. A teď by mě to mělo kalibrovat a můžete vidět tu webku, že už mě to snímá ten obličej a čím lepší webku budeš mít, nejlíp to funguje na v 60 FPS. Já prostě mám webku, co má jenom 30, takže bohužel to neotestuju. Ale kalibrace teda funguje, takže my se jdeme vrhnout do univerza a vytvoříme si postavu. Už to reaguje, kámo, ale třeba mám nejvíc zavřený oči, přitom je mám normálně prostě otevřený, ale už to reaguje, můžu i koukat. To je třeba skvělý. Zbrde. Co dělám do piči? Hele, vytvoříme si postavu. Bude reagovat na mě, já si dám třeba tady prvního týpečka. Skin tone si dáme, dáme si Bilošáka. Hairstyle si dáme, ten je docela dobrý, nebo to je na hovno. Dáme si klasiku prostě fuckboye. Totálního fuckbojáka si dáme. To je v prdeli. To je strašně dobrá technologie, kámo. Co jsem si dal? Dark blond, to nechci. Chci hnědý. Tak. A dáme si hnědý oči. Ještě koukneme si, nemůžu si dát jiný face. Tyve, tady vypadám jak Erik Meldík do píči. Hele, dáme si tak tenhle vypadá nejhůř, toho si dám. To je tak nejhorší, kámo. Dáme si jeho. OK. Accept. Tohle je moje postava. A vybereme si, dáme spaceport, půjdem do hangáru. Se dostaneme skrz spaceport, takže jdeme sem do Stanton systému. Dáme si, ne USA, dáme si EU. Visit location, jdeme se tam portnout. Tahle hra docela dlouho loaduje, takže teď zase budu čekat třeba 10 minut, než se tam dostanu. A je třeba mega náročná tahle hra, jako úplně strašně prostě. 16 giga není dostačující, nebo jakoby mám 16 giga ramek a už mi to psalo, že jakoby to není úplně dostačující, což je třeba extrém jako do píči. To je strašný. Takže my se na to podíváme. Je to obrovská hra, kámo, obrovská hra prostě, je to psycho. Strašný psycho, jsem na to hrozně zvědavý. Vyzkoušíme tu technologii ještě přímo in-game, doufám, že tam bude nějaký týpek, aby jsme si s ním mohli popovídat a potrolit. OK, já teď musím čekat, až to ludne, že budu čekat. Co to načetlo? A teď se to bude hrozně sekat. Já když jsem to předtím zkoušel, jak se to strašně sekalo. Stand up. Tyve, to se laguje. Nice. Jsme tady. Já můžu nějakým způsobem ovládat kameru. A třeba přepnul jsem, kámo, do third personu a mega se to začalo sekat do píči. Úplně strašně. Víš mě, kámo? Jak mluvím ve hře? Proč mám na sobě oblek? Víc jsem ho vyp? Počkej, já si potřebuji sundat oblek, když jsem ho sundal. Proč ho furt mám? Undersuit. Unequip. Save changes. Tak, dobrý. F1. Ten nejhorší věc, počkej. Já se musím tady odsaď dostat pryč. Jsem venku z mýho pokoje. A máme tady nějaký automatky. Já se chci dostat do tady někde taková shop area. A moje postava furt teď reaguje na to, co dělám s držkou. Ale já nevím, jak se dostanu do těch shopíků. Já vím, že tady jsou nějaký shopíky. Já je zkusím najít. Kamo, graficky ta hra je mega, jako já to mám nastavený na střední detaily. A třeba vypadá to nejlíp. Tady jsou landing pady akorát. Kámo, tady máme vesmír už vidět tuhle velkou lodičku. Co to je za týpka? Co ty tady děláš, kámo? Co tam děláš dole, vole?
čůráku. Počkej, můžu to přiblížit? Connection to the server was lost unexpectedly. Tak tam jdu znova, doufám, že už to loadne rychlejš. Já nechci zase čekat půl hodiny, než to loadne. Ty ve venku budete vrtat furt, kreténi. Kámo, loadlo to nejrychlejš ta hra. Zvedni se. To crashlo. Ty ve, ta hra je nejvíc bro... No jako je to beta, takže to chápu, že to prostě crashuje. Není, teď ta hra je vypla. Samozřejmě, já bych mohl hrát tu verzi, kde není ta beta, ale... V tom test serveru je prostě ta webka a já chci hrát tu webku. Prostě dej mi Universe a sem, dáme si radši Best, ať mě to napojí na server, který funguje, snad to teď půjde už normálně. Háčkem se zvedalo z té postele, mám pocit. Je to po mně chtělo háčko. Už to loaduje rychlejš, ale... No to asi poprvý, jak to loaduje, tak to prostě trvá. Protože jsem to zap poprvý, tu betu. Jak jsem to šel točit. No nic, snad to půjde. Snad nebudem celý video čekat v loading screenu, kámo. Já se jako chci třeba zahrát a chci aspoň zkusit odletět tou lodí, protože já prostě nevím, jak se to ovládá, já jsem nikdy tou lodí nelítal. Ale teda jakoby dneska to budu zkoušet asi streamovat večer, abych se to trošku naučil, takže doražte na můj stream, který bude jenom na twitch.tv/rodvelden třeba okolo 6. Takže můžete dorazit. Já nechci zmačknout to, jo, on se zvedne, dobrý. Já jsem nechtěl mačkat to háčko, protože to mohlo crashnout. Co ty tady? Co, pičo, kam jdeš? Co ty tady, kámo? Kámo, co tam děláš, vole? Máš nějaký problém, vole? Ten jeho face. Ten nejhorší. Do píči, dar týpku. Jako graficky je ta hra úplně v prdeli, co si budeme povídat. Easehab, co to je? Jsou habitat, ne, jakoby? Tady bydlí jenom lidi. Jak jde odlít? Co je to tady vzadu? Tam jsme byli, tam to crashlo, tam nejdu. Kasaleb. Jsme v šopíku. Ty vole, to jsou trika od Gucciho, kámo. No, jaký triko si pořídím? Možná si vemu tohle vpravo. Co týpku tam vlevo ode mě? Co myslíš, že si vemu za triko, kámo? To je v prdeli, jak fungují ty vrásky. Děcka, kde jste? Kámo, koupím si Gucciho bundu, vole. Kupuju si triko. Kolik stojí? 350, já mám 12 430. Hovno. Já mám 124 311 peněz. No tak to si kup hned třeba, že? A víš co, a rovnou si ho obleču, protože... Gucci boy. Budu. Budu totální Gucci boy. Clothing. Shirt. Tohle. Ty krávo. Na čem co mám za triko, kámo? Jsem Deadmau5, Tiesto. To je v prdeli technologie, kámo, kšiltovku. Try on. Ty vole, mám teplákovku. Víš se, já si vemu. Co to řek, vole? Jsem tracker, vole. Tak cože, proč nám vousy? To mě sere teda. To je třeba... Kámo, to je technologie v prdeli, jako. Tak hele, černocho. Jsem si nakoupil jak pán. Závidíš, co, vole? někdo se bde. Tak jo, víš co, teď půjdem si přivolat moji loď. Totálně si přivoláme moji loď. To jsem zjistil, jak se dělá. Foodware, boty, save changes and equip. Tak, jdem si přivolat moji loď. To se dělá takovýmhle způsobem. Dojdu tady k mýmu. Dojdu tady k počítači. Ship retriever console a dáme si retrieve a moje loď bude. Your ship has been delivered to the following landing pad. No, povídej, jaká? D02. Let's go. Takže potřebujeme na landing pad 02. 1 5 9 10. Tady 04. Potřebuju na 02.
Ale ty FPSka v téhle verzi jsou mnohem lepší než v té minulé, co je normálně. Co je to? Weapons. Tak co ty ště, co tady prodáváš? Nebudu si kupovat žádnou Alien. Nebudu si kupovat žádnou zbraň, protože nechci zabíjet lidi. OK, jdeme na landing pad 02. Pres. Odevírají se mi dveře do lodi, jdem tam. Černo. Budu doufat, že jakoby se tady rozsvítí. Tak, něco se děje. Ale je to tady třeba totálně bez světel, takže nic nevidím. Ah, dobrý. Já jsem právě málem umřel, protože jsem na sobě neměl helmu. Právě jsem se málem udusil, protože už jsem teď jakoby ve vesmíru. Landing pad 02 potřebu. Tady. Chámo. To je moje loď tady. To vypadá nejlíp třeba. Já jsem plešatej? Proč jsem plešatej? Když jsem měl na sobě vlasy. Proč jsem plešatej najednou? To mě teda sere. To jsem teda slušně nasraný teď. Jdem se podívat do mý lodi, já nevím, jak se do ní dostanu, myslím, že tudy. Vůbec ne, jak se zvlítává, kámo. Entership. Oh! Tak, jsem v lodi. Mám tu hajzle, moje co? Enter bed, hovna, tady můžu spát, ale nemám nic jinýho. Chci enter pilot seat. Oh! Let's go. Odlítnem do píči, jestli to teda nějak půjde. Já vím, že můžu někam doletět do vesmíru, třeba vystoupit z té lodi a prostě lítat si v tom vesmírku. Use interaction mode to start up your shit. Flight ready. Power on. Tak. Čágo. Kámo, vůbec ne, jak se lítá. Jak ale nastartuju, kámo? Do prdele, tady na všechno můžu kliknout, to si ze mě děláš prdel. Tím může nastavit throttle. OK, to je v pohodě, tomu rozumím, to je dobrý. Remember to raise the landing gear with N. To fly at full speed, OK. Take off complete. Dobrý, dobrý. Letím. Letíme. Kámo. Ale já letím na křivo, já nechci letět na křivo. Dobrý, točím se Ečkem, OK, tak ovládání je v pohodě té lodi. To mě děsilo, že bude třeba hrozný. Ale ovládání té lodi je docela v cajku. Enko? Tak. Sundal jsem gír. Co je tamhle? Já vůbec nevím, kam letím, kámo. Spooling, quantum drive. Tab B. Leaving a mystical zone. Do píči, já vůbec nevím, co si. Teď můžu střílet. Já chci odlít tom do píči. Tamhle, hele. Align to nav marker. Tak. Crashlo to. Do prdele. Jak to furt crashuje, to je nejhorší. No nic, já si myslím, že takhle to bude všechno pro tohleto video. Zkusíme to prostě na streamu, to zahrát víc. Já si stáhnu tu normální verzi, ne tu, kde je ta webka, ale stáhnu si tu normální verzi, kde to nebude aspoň tolik crashovat, protože to slušně crashuje teď. Takže takhle a my se uvidíme teda na streamu, který bude kolem tý 6. třeba, možná dřív uvidím, ale asi kolem tý 6. Takže doražte tam, vyzkoušíme si Star Citizen, zahrajeme si ho víc a doufám, že se někam i dostanu, že se naučím tu hru tak nějak hrát, můžete tam přijít a vysvětlit mi, jak se to třeba hraje, protože já tomu fakt nerozumím, takže bylo by fajn, kdybyste mi takhle pomohli v té hře se to naučit, protože to fakt neumím, kámo. No nic, já si myslím, že se takhle s vámi rozlučím, pokud se vám video bude zdrálit, pokud byste sdílel tohle video, nezapomeňte dorazit na stream, který bude na twitch.tv/rodvelden, odkaz máte dole v popisu a určitě doražte, takže se uvidíme tam. Čágo brácho, kámo, čágo, čau.